asi pomalinku začít. Kdo má otázku, prosím, hlaste se. Tak už tak máme v první řadě. Můžeme se. Haló. Haló. Já mám dotaz jako i zvířata, ty strážní anděly, nebo zvířata ne? Protože oni musí mít, když žijí, tak musí mít taky duši, nebo i ty rostliny. Já mám dotaz. Do the animals have also the guardian angels? Because if animal live, they definitely must have some soul, or even animals. So do they have guardian angels? I might have to disappoint you a little bit, but maybe on two things. Animals don't have souls, or human beings have souls, and I know some people may be hurt or offended by that, and neither do they have a guardian angel for each and every one of them. But yet, the angels look after them as well. You know, many a time I would see an animal in trouble, and I would see an angel there with it, already comforting it in that way. And the angels talk to all of us all of the time, to be kind and gentle to animals. Animals are very important, the birds as well, even the insects, even our trees and our grass, because, you know, one of the futures I was shown, if we don't start to become what we are meant to become, you know, spiritual beings as well as human, joined together, intertwined, the children of the future will say, why, meaning they'll be talking about you, why did they allow that to happen when there is no grass and no trees, or there is no animals, they only have a few, not a great amount of pictures to look at and try and imagine what an animal looked like. We have to detect, you know, our planet. It's like all of you here have to look after your country. Everything in your country belongs to you. This earth belongs to every human being, not just the wealthy and not just the leaders. And we must remember that. But the angels work very hard. There is angels all of the time working to save the plants, you know, and talking to us all of the time to do something. But sometimes a person says to themselves, I won't bother, that's too much hard work, or I won't sign that petition, and you should. Okay. Možná tě trochu zklamu, zvířata nemají duši, ani rostliny. Duši a strážné anděly mají pouze lidé. Někoho tento názor poněkud uráží, ale je to tak zároveň, že andělé pomáhají všem. Komukoliv, kdo je v nějakých potížích, tak se snaží na pomoci. A tak často vydávám, že když nějaké zvíře je například zraněné nebo má nějaké potíže, tak mu pomáhá řada andělů. A každé zvíře je důležité. Je důležité, nejenom jsou důležití ptáci nebo jiná zvířata, ale důležitý je i hmyz. Důležitá je veškerá zeleň, dokonce i běžná tráva. Vidím, je mi ukázána řada různých druhů budoucností. A pokud nedojde ke sjednocení duše a nás jedno, jak jsem o tom mluvila, tak tehdy může nastat taková budoucnost, ve které budou děti se dívat na obrázky a budou žít ve světě, ve kterém budou říkat, jak tohle mohli dopustit, že se něco takového stalo, a budou mluvit o nás.
A tehdy se budou dívat na obrázky toho, jak třeba vypadá zvíře a budou se snažit si nějaké zvíře představit a zeleně bude jenom velmi málo. Proto se musíme velmi starat o naší zemi, protože to je to bohatství, které máme. A nebo není to tak, že by se o ní měli starat jenom ti bohatí a vlivní. Měli bychom se zapamatovat, že všichni se o ní musíme starat a se jí věnovat. Andělé pracují s velkým úsilím, aby zachránili všechny rostliny, a tak i my, lidé, se musíme zapojit. Někdy si říkáme, a mně se nechce, a nepodepíšeme například nějakou petici ve chvíli, kdybychom měli.